V hlavních rolích v českém znění Pavel Trávníček, Jiří Zahajský. Pravá a levá ruka ďábla. Dále hrají v českém znění Bohumil Švarc, Petr Pospíchal, Pavel Pípal, Dalimil Klapka, Miloš Mejzlík, Nela Boudová, Dana Černá. Námět a scénář. Střih. Výprava. Hudba. Kamera. Výroba. Produkce. Režie. Always cool, he's the best. He keeps alive with this Colt 45. Who's the guy who's riding to town in the prairie sun? You won't bother to fool him around. When you've seen him, use a gun, boy. When you've seen him, use his gun. Jo, o půl palce blíž a byl na pravdě boží. Jo, hej, pospěš s těma fazolema. Jestli máte čím zaplatit, dám vám talíř fazolí. Co myslíš? Servemos. To stačí. Ten nemá hlad. Tak jo. Nechte to tu. Takhle zmazat se dá jenom v poušti. Není na něj vypsaná nějaká odměna? Ne, ale přesvědčíme se, co?
Uklidni se, Čiko, ještě tě nevěšíme. Jo, vyset budeš až zítra. Věř mu. Jdu se na něj podívat. To není hlad, to je hladomor. Stává se to při útěku přes poušť. Jo, a když někdo zdrhá přes poušť, má taky zřejmě něco na svědomí. Jo. Ne? Co máš ty na svědomí? Podívej se radši dvakrát, je celý umouněný. Máš kliku, chlape, že seš jen hladový zvíře. Jen klid, Maxi. Ještě musíš vydržet 12 hodin. Za mrtvolu nám nedají ani cent. Do zejcka vydrží. Představ si, jak bude vypadat, až ho zítra pověsí. Jo, bude se houpat jako panák. Señor, poquito de agua, por favor. Uklidni se, Čiko, nerozčiluj se, nebo to s tebou sekne. Teď se cítíš skoro jako člověk, viď? Señor. Hele, netrap se tím tolik, Maxi. Vamos, hombre, jdeme. Co jsi to říkal? Pojď, zvedni se. Hele, ty chytráku. Pro toho, kdo chce umřít, můžeš udělat jedno. Přát mu kříž s jeho jménem. Řekni nám ho a ten kříž budeš mít. Říkaj mi línej Joe. Línej Joe? Mhm. To je ale pravá ruka ďábla. Vstávej rychle. Co jsem dlužnej? Nada. Nic. Na můj účet. Díky. Ty fazole stejně za moc nestály. Señores, zabijou vás. Hej, línej Joe. Říká se, že máš v tomhle kraji nejrychlejší ruku. To se vážně říká? Jo. Ježiš. Čiko, co kdybys mi řekl, co se stalo? Přišel jeden gringo, señore, a chtěl se pelešit s mojí mucher. Tak jsem ho odstrčil nožejkem, malinkým nožejkem, señore. Ale když jsem se kouk do jeho černých očí, zběleli a on se svalil na zem. Bác. Musel se praštit do hlavy. Myslíš? Určitě, señore. Svědkové? Ne jen já. Dobře si to rozmysli, Čiko. Teda Mastara a ten nožejk, señore. A já, heja. A ne, byl tam jen ten gringo. Chtěl jsem rouskat s mojí ženou a tak... Já vím, a odstrčil jsem malinkým nožejkem. Sí, señore.
Já. Rozejděte se a dejte mi pokoj. Odejdeme, až se nám zachce. Koledujete si o nepříjemnosti. Haleďte, nevidíte, že mám práci? To mi taky. Nechá si to vysvětlit jen jedním způsobem. Jo, pozlím. Jděte, běžte, buďte rozumný. Šerife, Vypadni. jestli chcete, aby ta plechová hvězda ještě když spatřila slunce, puste našeho kamaráda na svobodu. Vlezl ženský do postele. Chtěla, aby šel pryč a on nešel. Tomu se říká znásilnění, půjde před soud. Jak můžem vědět, že to soudce pochopí? Ta Bréca byla jeho žena. A taky by tam zůstala, kdyby tam nevlez ten starý trouba. Byla by štěstím celá bez sebe. Váš kámoš si vybral špatnou postel. Zákon je zákon, ať se to takovým, jako jste vy, zdá divný, zákon se bude respektovat. Teď máte přesně minutu na to, abyste se zdejchli. Varujeme vás naposledy, šerife. Pusťte našeho kámoše. Chlapi, mám dojem, že budeme muset volit nového šerifa. Hej, ty! Šmejde, nemitej! To myslíte mě? Jo, myslím tebe, hadrníku. Myslím, že myslí vás. Odhoď tu zbraň. Teď je řada na vás, šerife. Odhoďte to. Budou tu jít dřív, než natáhnou kohoutky. No, co jsem říkal? Madre mia. Kdo to je, senore? Levá ruka ďábla. Pojďte, chlapi. Kdo je to? A to je dlouhý povídání. Chtěli za něj výkupný, Mexičani vždycky šlápnou vedle. Co ti řekl? Nic, sebeobrana potvrzená svědky, napiš mu propustku a pošli ho domů. Ne, senore šerife, není pravda. Nikdo tam u toho nebyl. Byl tam ten gringo, senore. Chtěl se pelešit s mojí... No, tak přestaň. No, chtěl se pelešit s mojí mucher, senore. No. To je ošklivá rána. Máš štěstí, že kulka ucpala cévu. Pojď mi pomoct.